Dobrý den, rád bych vám představil novinku od firmy Panasonic, jedná se o model TZ35. Je to levnější varianta TZ40, je vybavena stejným optickým systémem, to znamená 20-násobný optický zoom s širokouhlým ohniskem 24 mm, který je opticky stabilizovaný, ale není vybavena dotykovým displejem, není vybavena GPS modulem, není vybavena stereo mikrofonem a natáčí pouze v prokládaném videorežimu. Fotoaparát natáčí Full HDčkové video systému AVC HD a MP4. Dále je vybaven 14 kreativními režimy. Pro použití videa je vybaven samostatným tlačítkem pro nahrávání videosekvencí. Fotoaparát využívá litiový článek, stejný jako předchozí verze TZ-kové řady. To znamená, baterie je shodná s modelovou řadou TZ-20, TZ-30 a TZ-25. Fotoaparát má k dispozici mini HDMIčko, výstup pro přehrávání fotografií a videí a k dispozici je USB nabíjení. Fotoaparát je určen pro uživatele, kteří nechtějí mít příliš drahý fotoaparát, ale chtějí využívat velkého optického rozsahu, kvalitního Full HDčkového videa. Pro uživatele, kteří chtějí mít dva přístroje v jednom. To znamená dokonalou videokameru a pořádný fotoaparát.